předseda Českomoravské konfederace odborových svazů Jaroslav Zavadil. Vždycky, když jsem jezdil na demonstrace do Francie, do Německa, tak jsem si přál, aby jsme takový materiál zapuštění měli. Dneska ho máme. Je to až doletí, co se tady odehrálo. Je vás tady, podle oficiálního sdělení policejních tiskové mluvčí, více než 40 000. To, že máme hloupé, arrogantní, nesvéprávné politiky, to víme, to dokázal Sobotka. Ale on není sám. Chci vám říct jedno. Demonstrace je jedna věc. Předpokládám, že půjdeme dál. Ale chci vám říct, tím to nemusí skončit, protože tahle vláda je rozhodnutá udělat to, co řekla. Takže se na to připravme. Mnozí z nás si pamatujeme studentskou akci v roce 89, kdy se křičelo, máme holé ruce. Já bych nechtěl, aby jsme křičeli, máme holé v ruce. Ale je to oni, jakým způsobem přistáváme jednat. Pokud budou pokračovat v té aroganci, tak budou mít, co chtějí. To není oslabené, že se nám chtějí jednat. To je taky ve výsledcích a ty zatím žádné nejsou. Politici, ministři naříkají, že nemají peníze. Já vám něco povím. Kde to začalo? Začalo to reformou veřejných financí, u kterých byl Topolánek, Nečas i Kalousek. A co ta nádherná reforma způsobila? Rovná daň, co způsobila? Jaká rovná daň? Je to zakřivený jak křivítko. Jak je možné, že lidé jako vy mají 22% daní a lidé na 150 000 jenom 15? To je spravedlivá reforma. Touto reformou pokrytý stát o 80 miliard ročně. Zatímco vám nechtějí dát usvolených 7. Ať si nezahrávají s lidskou trpělivostí. Už toho bylo opravdu dost. Ty dopady, které jsou na vás, ale nejenom na vás, na podnikatelskou sféru. A já jsem rád, že se něco vládě podařilo. Podařilo se jim to, že jste se dali dohromady tak, jak nikdy za 20 let. Když jsme upozorňovali vládu, že přijde krize, tak se chovali jak 3 indické opice. Neviděli, neslyšeli a nechtěli mluvit. A
my jsme byli označováni za šířiteli poplašných práv. A na Jeletnice přišla. A teď samozřejmě nemají peníze, takže jediné, co je nejlepší, se škrtnou platy, protože se to dá udělat škrtnutím pera. Ale pozor, to není jenom o snížení mzdových prostředků, tady to bylo řečeno. Jedná se jen změnu struktury platu a to ještě daleko horší. Ministr Drábek, když přišel s tím geniálním řešením, a já jsem přesvědčený, že to nebyl jenom on, tak ho vyhnali z připomínkového řízení takovým způsobem, že pouze 3 rezorty se za něj postavili. Nikdo jiný s tím nesouhlasil. To je potřeba taky, abyste věděli. Dneska je to popsané v duálu. Že nejsou peníze, ale jsou a je jich hodně. Nikdo neřeší daňové úniky, kterých je desítky miliard. O tom ve státním rozpočtu není ani zmínka. Vůbec se neřeší záležitosti, které se týkají státních zakázek, kde se předpokládá, že minimálně 15 až 20% odchází do kapes těm, kteří ty zakázky zprostředkovávají. To je hanba. Jsem rád, že jste dali touto účastí. A je mě moc líto těch lidí, kteří nemohli slyšet, protože stáli na jednom mostě, na druhém mostě, proto je tady tolik lidí. Takže já doufám, že nikdo nebude zpochybňovat to číslo, které bylo řečeno a sděleno policejním mluvčím. A já si myslím, že je nás tady ještě víc. Ale jsem rád. Že nejste žádné ovce a nenecháte se stříhat zaživat. My jsme vždycky říkali, že jsme pro reformy, ale pro spravedlivé a ne pro takové, které vlastně pomáhají bohatým a chudí chudnou. To je obrácená solidarita. My nechceme a nebudeme nikomu vyhrožovat. To za prvé. Chceme jen vládu, poslance a senátory upozornit, že se o svoje věci budeme brát a když bude potřeba, tak se budeme brát. Dneska my, zítra vy. To je to, co se myslelo dnešní demonstrací. Já jsem rád, že podnikatelské svazy se velmi zajímají o tuhle činnost a že jsou ochotní podpořit další a další akce. Připravme se na to. Připravme se na to, že ten boj nekončí, protože už dneska dal čas najevo, že nebudou ustupovat z některých věcí. Takže ale prostě půjdeme do dalších a dalších střetů. To je moje výzva.